Regino, vy jste letos s manželem oslavili porcelánovou svatbu. Kolik je to let? Je to 20 let od svatby. Ale váš muž si pro vás připravil překvapení v podobě takzvané druhé svatby. Čekala jste to? Tak já jsem věděla, že něco chystá, ale že to bude takhle veliký a že tam bude spousta mých příbuzných a budou to vlastně všichni ti obyvatelé vesničky, kde jsme svatbu měli, že se tam všichni sejdou pod pergolou a bude tam pečený krůty a tak dále a bude to takhle veliký a že mi přivezou šaty, dají mi závoj s čelenkou, tak to jsem netušila. Regino, byly to jiné šaty, než kterých jste se vdávala? Byly to jiné šaty. Tam to byly šaty z půjčovny, ale mělo to zase takový symbolický, tyhle ty šaty trošku nádech, protože to byly šaty, ve kterých jsem ženila svého syna před 2 lety. Takže jsem si je vzala jako další příležitost ty šaty využít na svou porcelánovou svatbu. Bylo to takové neformální, nebo jste obnovili slib? Dali jste si třeba další prstýnek? Nedali jsme si prstýnek, ale měli jsme tam i pana starostu, který nás oddával, který k nám měl zase takovou hezkou řeč, jako před těmi 20 lety a bylo to strašně hezký. Nelze se nezeptat, co svatební noc? Svatební noc nebyla žádná samozřejmě, protože jsme měli plný dům lidí, do toho běhali vnoučata, který nám leželi v postýlkách, takže o svatební noci nemůže být ani řeč. Kolikanásobná jste babička? Jsem dvojnásobná babička. Jste rozmazlovací nebo naopak výchovná? Jsem rozmazlovací samozřejmě, já děti pořád mazlím a pořád chci být s nima v kontaktu, když je mám, ale snažím se, abych rodičům nenarušovala výchovu a taky umíme s manželem být na děti přísný, takže já si myslím, že to je tak hezky v rovnováze. Jaké jste měla léto, nebo stále máte léto, je to pracovní, odpočinkové, zvládli jste dovolenou? Měla jsem pracovní léto, protože teď točím nový seriál, který na podzim by měl jít do televize, takže finišujeme, děláme toho strašnou spoustu, teď se tomu začnou dělat různý propagační věci, takže práce je hodně, takže pracovní léto, ale udělala jsem si týden dovolené na Orlíku s dětmi a ještě s kamarády, kteří mají taky takhle vnoučata, takže to byla taková babičko, dědečkovská dovolená s vnoučaty a bylo to skvělý. Já jsem si říkala, že si asi moc neodpočineme, ale ty děti, jak byly v partičce, tak se sami i zabavili a my jsme to jenom tak hezky dozorovali a nechali jsme je trošku volně dýchat. Ale já jsem jim udělala velikánskou soutěž celotýdenní, takže každý den ke mně chodili už s těmi úkoly, který musí ten den splnit. A byl takový mini tábor v podstatě. Přesně tak. A byly, jednak tam byly vědomostní soutěže, byly tam soutěže sportovní a tak a děti to hrozně bavilo a už se ptali, jestli příští rok zase se to bude konat. Takže už teď musím začít vymýšlet nový nápady a nový úkoly. Že si to užíváte, nebo nechtěla byste někdy na nějaký tábor, kde byste třeba pro více dětí organizovala, byla byste tam třeba hostem? Já si myslím, že by mi to určitě nevadilo a bavilo by mě to. Samozřejmě ne na moc dlouho, 14 dní mi asi bylo hodně náročných, ale ten týden, myslím si, že to bych dala.